Zdravím všechny naše příznivce, vítám vás u dalšího, už 4. dlouhodobého testu tady s naší Toyotou GR86. A ještě než se vrhneme na to hlavní téma, tak vám poděkuju za to, že nás sledujete a poprosím vás, dejte nám like, komentujte naše videa a taky si dejte odběr a zvoneček, abyste nic důležitého neprošvihli. A teď už k tomu, co budeme řešit v tomto videu. Budeme se zabývat rávky, nebo respektive kolama a pneumatikama. Já už jsem na začátku v prvním díle říkal, že jsem si záměrně GR86 koupil v základní výbavě, kde jsou 17. Protože jsem si chtěl na to koupit větší 18-palcová kola z aftermarketu. No a já jsem se rozhodl, že zajedu do BSR Česká a Slovenská republika, který jsou výhradními importéry rávku Barracuda. No a teďka si půjdu vybrat nějaký krásky právě na mojí modrou GR86. Pojďme problematiku kol rozebrat trošku detailnější, že my jako zákazníci vidíme nějaký e-shop, vidíš tam kola, objednáš, klikneš, zaplatíš, vyzvedneš si je, namontuješ na auta. Ale jaká je vlastně cesta kola od prvního náčrtku až právě k tomu zákazníkovi? Pokud se budeme bavit o firmách, které to myslejí s tím rávkem vážně, to znamená, že si vyvíjejí vlastní design, mají vlastní výrobu a následně i vlastní distribuci, tak od té myšlenky, že by se mohl udělat nový design rávku po moment, že mám ty rávky na skladě, tak se bavíme řádově o 1 roce práce a o nákladech mezi 3,5 a 4 miliony korun. Bavíme se o firmách, které to s těma kolama myslí vážně. To znamená o firmách, které nejenom, že vyrábějí rávky, které mají svůj osobitý design, ale i o firmách, které ty rávky nechají projít všemi potřebnými testy. V Evropě je uznávaný TIF test, kde každý rávek, který tu homologaci pro používání na veřejných komunikacích potřebuje získat, tak musí projít nárazovými testy. Že ten rávek vydrží bezproblémové používání na veřejných komunikacích a že bude možné tomu typu rávku vystavit to typové schválení, ten TIF. Ta zkouška, ta nárazová zkouška, ten impact test na TIFu musí proběhnout s každou velikostí. Takže první test bude s rávky velikosti 17 palců, druhý test s rávky 18 palců, další test 19 a podle toho, jak se rozhodneš, jaký typy rávku nebo jakou velikost rávku budeš chtít od toho konkrétního modelu prodávat. A každý ten dílčí test vychází řádově na 200 000 korun. A ve chvíli, kdy bude schválená velikost rávku třeba 18 palců, tak ten typ rávku má homologaci. Ale ve chvíli, kdy já ty rávky budu chtít použít na různý typy aut, tak musím mít další typová schválení. Musím mít typové schválení na rozteč, na ETčko, na velikost středové díry, na velikost rávku a potom pro každý konkrétní model auta. To stojí taky nějaký peníze, ne? Každý tento test stojí řádově 10 000 korun. A když už teda se to pasuje na to dané auto, třeba řekněme na tu moji GR80 Česku, tak oni tam to auto musí dodat a zase každý to kolo potom na tom autě testovat, nebo se to udělá jednou a oni pak mají nějaký systém, jak to dokážou dělat? Ve chvíli, kdy vyjde na trh nový model auta, tak na ten TIF musí to auto fyzicky. Poprvé. Mm-hmm. Tam se udělá 3D sken toho auta a první výrobce rávku, který má zájem, tak tam dodá své rávky a odzkouší se to na tom autě. A potom všichni další výrobci rávků, kteří mají zájem o to typové schválení rávku na ten konkrétní model vozidla, tak pošlou parametry 3D do TIFu a oni už ty dodaný data zasadí do toho svého programu k tomu konkrétnímu vozidlu a z toho vyplyne, jaká velikost rávků se na tento vůz může použít, s jakým ETčkem a jaká velikost pneumatik se na tohleto auto bezpečně vejde. No a podle čeho teda se má zákazník rozhodovat, když si chce na svoje auto koupit kola? Každému se líbí úplně něco jiného. Tak si myslím, že ten první rozcestník je design toho rávku. A pak, když najdu rávek, který si řeknu, ten by se mi líbil na moje auto, tak si zjistit, kdo je výrobcem,
jestli ten ráfek prošel tím typovým schválením, jestli má TIF a hlavně jestli má to typové schválení pro můj model auta. Protože se může stát, že ten ráfek bude mít typové schválení, já nevím, pro 5kovýho Bavoráka, ale já ten ráfek můžu vzít a dát si ho na Mercedes a bude tam pasovat úplně stejně, jako pasoval na toho Bavoráka, ale pro Mercedes nebude mít typový schválení a v tu chvíli já se můžu dostat do problému a za to nestojí. Tak já tady mám 3 kola, který jsem si předvybral a chci je zkusit dát rovnou k tomu autu, abych viděl, jak to bude vypadat. Tady první, to je kolo, který se jmenuje Barracuda Projekt 3.0 Ultralight. Tady zrovna můžete vidět, že to je se zlatým zakázkovým lakování. Můžete mít k tomu i zlatý šrouby a má to takovou speciální patentovanou vyfrézovanou linku. Teď tady máme kola, která se jmenují Barracuda Charisma. Je to 18-palcové kolo. Možná ho přidržím takhle lehce, ať můžete se podívat na ten design. Je to vlastně předchůdce toho 3. designu. Je to takové sportovní kolo, takový ten Y-nový design, tady ale specifický, kde trošku vystupují ty jednotlivé paprsky nahoru a má to z vrchu takovou stříbrnou povrchovou úpravu a ty paprsky vevnitř jsou naopak černé. Tohle je takový můj favorit, 3. design, Barracuda Suma. To kolo je hlavně strašně lehoučký, líbí se mi ta bronzová a vlastně nejvíce mi líbí ten design těch paprsků. Je to strašně, já mám rád takový vyvážený, rovnoměrný, symetrický věci a to právě tady u toho kola se mi líbí. Tohle je 17, trošku si myslím, že to bude chtít větší, ale tohle je takový můj favorit i v rámci té kombinace světle modrý a bronzový. Myslím si, že to k tomu jako sedí asi podle mě nejvíc. Proč vlastně mít ten TIF a k čemu mi je dobrý? Je to nějaký standard, který se zavedl do legislativy, který by měl oddělovat více kvalitní produkty od méně kvalitních, který by měl být jistou zárukou toho, že pokud si koupím produkt, který ten TIF má, tak že kupuju kvalitu. Ve chvíli, kdy mám TIF na ten produkt, kdy mám typové schválení pro to moje auto a já ten produkt mám namontovaný na autě, tak v podstatě v tu chvíli je to naprosto legální a legitimní úprava. Takže my doporučujeme a v podstatě nabízíme výhradně produkty, které homologaci mají, a to se nebavíme jenom o kolech, to se bavíme o sání vzduchu, o intercoolerech, o brzdách. Těch produktů je celá řada. Když mám teda to kolo, si koupím to kolo, dostanu k tomu ten typový lift a ten TIF, tak bych měl jít na úřad si to nechat zapsat do toho techniča. No, nejdřív se musí dojít na STKčko, kde technik, myslím, že technik typu K, to zkontroluje tu instalaci, zkontroluje to, že to na tom vozidle je dle předpisů, to znamená, že stačí perspektivy, ty kola někde nevyčnívají, změřit správně ty úhly toho, jak jsou zapuštěný vlastně do blatníků kol, a pokud po této prohlídce se zdá, že to je v naprostém pořádku, potvrdí to prohlášení autorizovaného dovozce a s tím prohlášením, s TIFem a s tímhletím dokladem z toho STKčka se jde na magistrát nebo na ten příslušný úřad, který ty změny zapisuje do velkého technického průkazu, i když nevím, jak je to dneska, když už velký techničáky nejsou. Někam to zadají. Někam to zapíšou a v tu chvíli já mám legálně zapsanou a legální změnu na tom autě. A tohle vlastně je i benefit potom, když se něco stane v tom provozu, dojde k nehodě, tak i třeba vůči pojišťovně, protože by mi mohla odmítnout plnění, kdybych na to měl v úvozovkách nějaký, řeknu, číny bez čehokoliv, tak by se tohle mohlo stát. Mohlo a stává. Určitě to je potřeba zvažovat v tom širším kontextu. No, ve chvíli, kdy člověk vidí, já nevím, 4kovýho Golfa, na tom jsou kola z Bentley, tak prostě už na první pohled je vidět, že je něco jako špatně. Navíc, když mám takhle těžký kol na toho Golfa, tak ono to asi ani moc nepojede. Další věc je hmotnost toho rávku. Když vezmeme neodpruženou hmotnost, jak důležitý faktor to je pro to, jak se to auto chová, jak se to auto ovládá, jak zatáčí, jak brzdí, jak akceleruje, tak kolikrát ty velký těžké rávky jsou kontraproduktivní vůči tomu, co já od toho auta očekávám. Takže těch faktorů je opravdu celá řada a pokud si s tím někdo není úplně 100% jistý,
tak prostě ať se obrátí na někoho, kdo tomu rozumí a najdou společně nějakou cestu. A aby jsme uzavřeli to téma toho TIFu, tak Barracudy, značku, kterou jsem si já vybral, mají všechny kola homologovaný a schválený. Veškerý kola, které jsou v nabídce na evropském trhu, tak mají homologaci, ten impact test, tím prošly všechny ty dávky a ty jednotlivý modely kol tak jsou schválený pro určitý typy aut. Pokud by nastala situace, že máme ráfek, který by se ti líbil a neměl by typový schválení pro ten tvůj konkrétní model, tak můžeme ten TIF navíc nechat dodělat, to není vůbec žádný problém. Platíme to my, nebo respektive platí to výrobce těch rávků a ten rávek dodáme samozřejmě s tou potřebnou homologací, aby se to legálně zapsalo do technického průkazu. A ještě jedna věc, která by možná mohla zaznít, dost často se s tím setkáváme, že když zákazníci poptávají nové rávky, tak poptávají rávky přesně podle té specifikace, co mají zapsanou v techničáku. Což není potřeba vlastně. To není potřeba. Já můžu mít v techničáku zapsaný 17, ale ve chvíli, kdy my budeme mít v nabídce přesně na to auto schválený 19-palcový ráfek, tak nic nebrání. Tomu si na to auto na 19-palcový ráfek, zapíše se to do techničáku a můžu s tím drandit po celé Evropě. Ani rakouský nebo švýcarský policajt mi nemůže nic říct, protože to bude zcela legitimní, legální vylepšení toho auta. Tak nakonec jsem se tady domluvil, přinesli mi i tu 18, takže já to rozbalím, podíváme se, jak to kolo je zabalený a zároveň se to k tomu přiložím, ale pro mě si myslím, že ta 18 bude jasným vítězem. To je ale luxusně zabalený, podívejte se na to. Opravdu mám rád, když je něco takhle hezky zabalenýho. Tak, kolo postavím. Op. A. No, myslím si, že mám rozhodnuto. Bude to tahle ta bronzová 18 Barracuda Suma. A uvidíte ten výsledek, až to obuju a nandám na auto. Už se na to těším. Už mám svý kolo na GR86, pojďme ale si říct, co je vlastně značka Barracuda, odkud ta značka je a zajímá mě, co je její specifikum. Barracuda je značka, která pochází ze Švýcarska. Na trhu už je od 90. let, teď teda jestli se nemýlim, ale pamatuju si, když jsem jako ještě mladý kluk byl v Ženevě na autosalonu v roce 2002. A v tom roce jsem si vozil vždycky modílky Porsche, takhle z těch výstav. A přivezl jsem si katalog Barracudy. A tenkrát jsem si listoval tím katalogem a říkal jsem si, ty brďo, to je krásný kolo, to je krásný kolo. No a o pár let později jsme distributory Barracudy pro Českou republiku a v podstatě k těm kolům máme takhle blízko. A obrovskou výhodou této značky je, že ona lpí na svém unikátním designu. Veškeré ty rávky, které jsou v nabídce, tak opravdu od té první čárky až po ten konec, tak je celý rukou in the house, jak se říká. A na některých těch rávcích jsou patentované prvky, které nenajdeš na žádném jiném rávku. Si pak můžeme klidně ukázat takový drobný detaily, které ty rávky odlišují. Takže Barracuda patří mezi jednoho z mála výrobců rávků, kteří si to dělají sami od začátku do konce, včetně vývoje toho vlastního unikátního designu. Například na těchto rávcích Barracuda Wheels projekt 3.0, tak tady je vidět patentované řešení frézování hrany paprsku. A tenhle ten prvek je vlastně jenom na tomhle typu rávku. Tohle je základní provedení, který je v černý matný, a tady ve stříbrném broušeným. To je ten základní materiál toho rávku, to je základní verze, ale pro opravdový fajnšmekry dokáže Barracuda nabídnout ty individuální řešení zakázkového lakování, kdy třeba v případě těch rávků je to nastříkáno do zlaté barvy, jsou tady použity racing bolts ve zlaté barvě, což dokáže krásně doladit ten design každého auta. A další rávky, které jsou specifické, tak je například Tsunami Evo X, což je druhá generace vele úspěšných kol Tsunami, které jsou na trhu možná už 15-20 let, jenom už je to druhá verze, tak ty nabízejí
2 Y paprsky, s tím, že jedna nožička je silnější, druhá je slabší. Zase je to v černé matové barvě, broušená přední strana toho paprsku. A pro individuální projekty umíme nabídnout i zakázkové lakování. Takže třeba v případě hnedka tady to hrávku, co je vedle, tak tady je to stříknutý do červeného inoxu a zase jsou tady použitý v případě tady toho kola červený Racing Bolts, které mají samozřejmě taky homologaci a typové schválení pro legální používání na veřejných komunikacích. Co jsem si já vybral za kolo? Řekni našim divákům vlastně. Specifikuj ho. To je ráfek, který v loňském roce byl představen jako novinka a ten design a ten ráfek vznikl na popud německé tuningové scény, konkrétně party, která se jmenuje Driftele. To se ke mně hodí dokonale úplně. A vlastně na Jochena Schweikera, což je šéf Barakudy, tak se obrátili, jestli by prostě neexistovala nějaká varianta lehoučkého kola. A říkám, no, tak jako máme rávky, ale v té 17 prostě nic takhle lehkýho v nabídce nemáme. My jsme se soustředili spíš na ty 19, na takový ten design a na takový ty běžnější rozměry. No a tak sedli, přemýšleli, vymýšleli a dostalo se už nějakých prvních skic, pak si udělali nějaký drobný ještě úpravy a ráfek se nechal zhomologovat. První rok, tak už 2021 se ten ráfek představil. A to byl ve velikosti 17 palců. A v koncem loňského roku, protože ta poptávka byla veliká, extrémní úplně, ale dělali, já 17, to je malý, já bych chtěl 18, tak se zhomologovali ještě 18 a 19 a jsou k dispozici ve 3 barevných provedeních. Bílá, což do toho motorsportu tak nějak krásně sedí, černá, takový, ten design tam trošku zanikne, já nejsem úplně zastáncem černých kol, ale v černé barvě to máme v nabídce taky a moje nejoblíbenější tak je teda bronzová barva a ta prostě mi přijde, že k tomu kolu sedí a v dnešní době je neskutečně moderní tahle barva. Kolik to kolo váží třeba? No v té 17 tak má něco malinko přes 7 kg. To je hodně lehký. Můžeme si to pak porovnat. Já mám strašně rád, když je něco luxusně zabaleného. A to tady úkol Barakuda platí mnohonásobně. Je to krásný, podobně jako věci od Apple. Sice je to drobnost, ale potěší to nejenom oko. A další věc, já jsem k tomu dostal ještě takovéhle krásné vymezovací kroužky z lehké slitiny. Je to na střed, aby to kolo tam krásně sedělo, nebyly nějaké vůle. Tak to tady mám. A potom Barakuda má vlastní matky s 1000 hranem, k tomu takovýhle nástavec, aby to do sebe hezky sedělo, aby vám ty kola, krásný nový kola, nikdo neukradl. Takže už se fakt těším, až to na to namontujem, jak to bude vypadat. A mě těší, že jsem se dohodl s Pirelli na spolupráci s firmou, která patří mezi přední výrobce pneumatik na běžná, ale i sportovní auta. No a mě těší, že mi Pirelli dalo možnost si vybrat 2 sady pneumatik. První to jsou 17, Pirelli Power G, to je taková standardní guma na běžné každodenní ježdění a já ji zároveň budu mít na občasný driftování a na takový ty pomalejší technický okruhy. Ale pak tady mám druhou sadu a na tu jsem se strašně těšil. To je vlastně chlouba Pirelli, protože je to guma, která se jmenuje P0 Trofeo R, to znamená nejlepší okruhovka. A tu obujeme na ty moje nové rávky od Barakudy a budu s ní jezdit samozřejmě na okruhu, tam budu zajíždět časy. No a já jsem pro kluky z AT Pneu, kterými auto budou přezouvat, připravil takovou challenge, výzvu. Uděláme pit stop, kdy já přijedu s autem a budu jim měřit čas, jak dlouho ty 4 17 přezujou. 2, 1, start a jedem.
Kluci odvádějí skvělou špičkovou práci. Měli za úkol sundat všechny 4 kola, přezout, vyvážit a zase zpátky nasadit na auto, utáhnout a dát auto dolů. Teď už se blížíme k konci. Hele, rever dolů a je to stop. 21 minut. Popravdě já bych tuhle celou práci dělal tak o půl dne díl než kluci. Jsou skvělí, umějí si poradit se vším a my jsme vám chtěli ukázat, že se problém s pneumatikama dá řešit i na cestě. Právě kluci z AT Pneu mají takovouhle mobilní dodávku a jsou schopni za vámi přijet, kdyby se vám něco stalo na cestě a potřebovali byste vyřešit nějaký problém. Co všechno umí tahle dodávka, respektive mobilní pneuservis? Tak tehle ten náš mobilní pneuservis umí de facto cokoliv chcete přezout, tak to přezujeme od motorky po kamion. Zvládneme běžné osobní auto, vyvážíme ho, přezujeme ho kdekoliv si řeknete. Uděláme kompletně kamionovou dopravu, agrodopravu, nějaký stavební stroje, motocykly. Vlastně všechno, co jde přezout. Co jezdí. Co jezdí. Všechno běžné, co jezdí. A na co se vlastně využívá tahle ta dodávka? Využívá se na pomoc motoristům, kteří jsou v nouzi a nepřijedou za náma, tak my přijedeme za nima, když si samozřejmě řeknou. Případně lidi dneska zlenivěli, to znamená, když si někdo poručí, chci to přezout u mě na zahradě, přijedeme k němu na zahradu. Mění se nějak dneska trendy, protože lidi si objednávají potraviny přes firmu, která nabízí tu dovozovou službu. Je to samý v pneumatikách, že byste jezdili více k lidem nebo k firmám přímo domů přezouvat? Myslím si, že jo, že samozřejmě celá ta společnost, jak bohatne, tak i je zlenivělá. Tím pádem buď si někdo zaplatí to, že my přijedeme za ním a přezujeme mu to před barákem, nebo hodně teď rozšířen jsou pick-up servisy, kdy my vlastně přijedeme třeba do firmy, přivezeme si vozidlo, odvezeme si od zákazníka vozidlo a jezdíme kyvadlovou dopravu cik-cak, třeba přezujeme celou firmu během jednoho dne. Tak to je poměrně rozšířená věc teď. Jak často se tahle dodávka využívá, když řeknu, nevím, kolikrát za den, za týden, za měsíc? Tohle je věc, která je hrozně nárazová. Někdy je v permanenci, že se nezastaví celý víkend a jezdí prakticky furt. Pak máte hluchý dny, že prostě týden nevyjedete. Jo? Ale dá se říct, v průměru bych řekl, troufnu si říct, 2x, 3x denně vyjede. Kopíruje ta pohotovost, ta mobilní služba tu sezónnost, tedy přezouvání nejvíc mezi jarem a létem a podzimem, nebo je to úplně jinak? Řekl bych, že ne. Že to nekopíruje, že ta pohotovost se hodně využívá, když máte problém. A problém není sezónní. Ten je pořád. A tam je to spíš o nějakým erupcích na slunci, někdy si říkáme, protože najednou vám píchne 5 aut a pak zase týden není nic. A teď už jdeme na ten zlatý hřeb přezouvání a dáme ty Trofea R na ty moje nové rávky a já už se nemůžu dočkat, jak GR80 Česka bude nakonec vypadat. Tak je to hotovo. Další vylepšení mojí Toyoty GR80 Česky je hotový a myslím si, že se to povedlo. Ty bronzový kola k tomu modrému autu krásně sedějí. No a já děkuju společnosti Barracuda, která mi dodala právě tyhle kola. Také Pirelli za dvojí sadu pneumatik. No a potom klukům z AT Pneu, který mi to celý přezuli. Udělali hezký sprint u těch 17. No a teď už jenom co vás čeká.
Já se budu chystat na kompletní ochranu karosérie, tedy toho exteriéru, a zároveň se budu snažit zajet v Mostě čas a udělám takové porovnání. Jaký čas zajede GR86 s těma 17 a jaký čas zajede s těma Trofeo R. Takže nás sledujte, sdílejte a lajkujte. Díky moc.